Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v GTA 5 online najít vaše ztracené auto. Jako první je potřeba říct, že mohlo nastat několik různých scénářů, co se s vaším autem mohlo stát. Jedna z prvních variant je, že vám auto někdo ukradl, takže vaše auto můžete bez problému najít. Proto nyní na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape, zobrazí se nám podmenu a zde přejdeme do položky Map. V detailu položky Map v pravém bočním menu najedeme na položku Personal Vehicle. Poté, co jsme na tuto položku najeli, auto se nám automaticky na naší mapě zvýraznilo, takže nyní můžeme vidět, kde naše auto je. Pokud jste tedy zjistili, že vám auto někdo ukradl, můžete řidiče z auta okamžitě vyhodit. To uděláme tak, že na naší klávesnici stiskneme klávesu M, zobrazí se nám menu a zde přejdeme na položku Vehicles. Do této položky přejdeme a v detailu položky Vehicles vybereme možnost Empty Personal Vehicle. Pokud tuto položku vyberete, celá posádka vašeho auta, která v autě jede, bude z auta vyhozena. Další možnost je, že jste vaše auto na mapě nenašli, čili je dost pravděpodobné, že je vaše auto zničené. V tom případě otevřeme telefon a přejdeme do aplikace Kontakty. V této aplikaci zavoláme na položku Morse Mutual Insurance. A pokud máme nějaké auto zničené, vybereme, kam auto chceme doručit. Poté už toto auto naleznete ve vaší garáži. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.